tisíce vložit. Super, mám 6 260 na tisíc. Ale napiš lomítko soutěž. Dobře, jdu soutěžit. To jsem vždycky chtěl. Soutěží se o 58, ty vole, já, ježišmarja, kdybych to vyhrál, se odstěhu na Alabamu, se dostanu na všechno. Částka narůstá podle toho, jak hráči sázejí, pičo, sadí všechno, všechno. Principem soutěže je vsadit takové číslo, aby splňovalo následující podmínky. Číslo musí být kladné větší než jedna. No s tím to tady na mě nechoď. To s tím to. Co ti za nějakou šest prdeli, vole? Ty. Matematika, už víš? První tady toto, co čtu, už nevím, co mám dělat. Dobře, pojďme na to logicky. No. Počkej, já jsem tu měl někde papírek. Seru na něj, logicky, mám hlavu. Jo, logicky, napíš si číselnou 8. Takže, počkej, ticho. Jo, tam se vždycky dává 0, jo, takhle, nakreslíš 0 do prostřed, no. Víš co? Když je číslo kladné, tak je co? Tak je vpravo. No počkej, číselnou 8, já potřebuji nějakou propisku, já jsem tady měl propisku, tady mám plácečku na prdel, kterou si vždycky pouštím večer, ale potřebuji, tak, beru si papírek, jo, na něj mám napsané hesla, nevadí, takže, jo, dám si tady 0, tak kreslím si 0, číslo musí být kladné větší než 1, včetně, jo, takže může být aj jednička, jo, včetně, to znamená, že tam může být aj 0,2, ok, platí. Ne, nemůže. To je jedno prostě, ale, počkej, nemůže, kurva. No 1,2, 1,4, 1,4. No nic, víš co? Číslo musí být kladné, větší než 1. Ano, číslo musí být kladné, dobře. Já si dávám tady třeba, víš co, já si vsadím 4, jo? No, počkej, jsi to ještě nedočet. Jo, to je pravda, ale já jsem blbej, já jsem, víš co, já si přečtu tady tyto další, ale zapomenu na ty, co byly ty předchozí, víš, takže já... No nevadí, chceš vsadit 4, to si pamatuju, ale to ještě si dál. Dobře, ne, pamatuj si to za mě, jsem strašně blbej. Dobře, tak. Já si budu pamatovat 4. Musí být nejmenší. Unikátní ze všech vsazených čísel všech hráčů. Vyhrát může pouze jeden hráč. Sázka s tým. No to si děláš prdel, ne? Tak musí ten jackpot nějak narůstat, ne? Ježišmarja, ale pro 100 000 dolarů. Když teď jsem si dělal 3, to máš 97 000. Přijdu o 97 000, to chceš, abych přišel o 97 000? No, chci, no. Jo, takže, jo, jasný, takže oni ti tam nadávají, že ty si mastíš kapsu z premiumka a tady po mně chceš dalších 100 000 a ti tady valím ještě na server, no to, tohle si to nemyslíš. Dobře, pojďme dál. Zvolte si číslo, které chcete vsadit. Vyhlášení výherce proběhne 17.1.2016, 21 hodin, to už bylo. Ne, počkej, kolik to je zítra, ty vole. Ježíš, Mare, já mám dneska sobotu, pondělí. Teď je sobota, vole. Počkej, takže vyšší... Počkej, a zvolte číslo. Dobře, takže vyhrát může pouze jeden hráč. Dobře, dobře. Tak počkej. Musí vsadit být... tu čtyřku, jo? Tož a třeba to má nějaký párek vsazený. No, tak musíš vsadit právě jiný. Musíš vsadit takový, co nikdo nevsadil, ale zároveň musí být nejmenší. Musí být nejmenší a musíš ho vsadit jenom ty, nikdo jiný. Tož počkej, ale to nedává logiku. Dává. Tož nějaký blbeček první, co viděl tuto soutěž, sadil jedničku a hned je výherce. Není, protože tu, když teďka vsadíš jedničku ty, tak nevyhraješ ani ty, ani on. Aha. A pak vyhrává ten, kdo vsadí dvojku, když ji vsadí jenom on. Jo, no to je chytrý. Ale já tomu stejně nerozumím. No počkej, dobře, tak počkej. Takže už to máš, jo? Už to mám, takže počkej, takže jdeme taktizovat. Takže. Musíš vsadit tak, že to ještě nikdo nevsadil, a zároveň to musí být nejmenší. Počkej, takže... Těch čísel, co nikdo nevsadil, jakoby. A musíš vsadit ty jenom. Já jdu teorizit. Já jdu, počkej. Takže když teďka dvakrát po sobě vsadíš 4, tak si prohrál, protože jsi vsadil dvakrát, chápeš? Jasný. Počkej. No. Takže já jdu tady teorizovat. Respektivě. Tady mi běhá ping, jo? Že vsadíš podle pingu, jo? Vsadím podle pingu. Tak přesně jo? Takže. Tak pingu, no. Ale počkej, musím na takové místo, které bude velice vzrušující. Ne. Vsaď ten nejmenší ping, co tam teď budeš mít. Dobře. Nejmenší číslo, nejmenší ping, ne? Dobře, 92. To nechci. No, to není nejmenší 68. Ping. No. Dobře. Já mám, už já mám 47 ping, vole. Ten pode mnou má 40... Ne, ty, tvůj nejmenší ping. Já nechci bude... svůj, já mám strašně vysoký, já nevím proč. A čest, ale já mám... Čo? Někdo postal boty. Teďka jsem měl 48. Beru, 48, sázím to tam. Naši. Nějaký krteně pochcel boty, zase tam budu mět nascáno. Takže beru 48. Bylo zaplaceno za šo. No to s... No to jsme si nedomluvili. Ty jsi myslel, že to mohčí, že ty prachy nemáš u sebe, víš? No jasný, no a mě to rovnou...
No to to běžte do řitě, tohle to, to, to už mě nebaví, tady nebudu hrát už nikdy. Vydáš video, naštěstí se to uzavře, ale pak budu všichni stáhnout 48. Tak, dívej se, a to asi. Ano. Uděláme to takhle. No. Kdy se dozvím, kdy vyhraju? V 9 hodin se dozvím, že vyhraju. Zítra v 9 hodin se dozvíš, pokud si vyhrál, že vyhraješ. Že jsi no. vyhrál. A... Že vyhraješ, se nedozvíš, až když jsi vyhrál. No počkej, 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 počkej. A... Kdybych ti teďka donosil ty 3000 zpátky, tak můžem to nějak, můžem to nějakým způsobem urychlit. Protože... Takže bych ti řekl, třeba nejnižší číslo se ještě není vsazený. No jasný, no, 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 třeba nějakým způsobem takovým, no, že bychom to takto oscali. Jo, ale řeknu ti to takhle, dával jsem si průzkum asi před 2 dněma, zatím to vyhrávala 19, což znamená, že už ta 19 byla vsazena. Mm-hmm. Což znamená, že 48 je asi dobrý nástřel, který by to mohl vyhrát. Kurňa, to řeknu mamce, až vyhraju. To je švanda. Ale nemusel, mohl, ale nemusel. Pokud to vyhrál Tomasi, a když to nebudu na tom serveru hrát zrovna v tu dobu, tak aj tak dostanu ty prachy? Dostaneš prachy prostě... Jakmile si připojíš, tak je dostaneš. Ježišmarja, já se nečekat. Já se tak těším. Já budu strašně moc. Všichni si to má vyhrané. Jo, já... Teď navíc čísel máš větší pravděpodobnost, že pak vyhraješ. To můžu navíc. No můžeš, na kolik chceš vsadit. Tak pojďme, pojďme. Ty čo prosáci všechny prachy, co má, vole. 23, pojďme, 23. Tak, že bráš fanu, si ti pošlou, ne? Ale to už prosím tě, já nejsem takový, jako já si tady nemastím kapsu, jak jako někteří, víš, jako chápeš, nějaký ten člověk, který si může jako zapnout, víš, to erko na takové ty věci a prostě si to tam nacvakat a mít peníze. Jo, dělat drpůl party a podobně, no, prostě. Jasný. Tady není, no, tady nejsou jachty, tak tady no, není tady. No, jasný, no, takže tak, no. Každopádně bacha na bany. Jo, soutěž. banán prostě jako... Banán je špatný. Je, no. 31, dobře. Ty vole, mám 5 mega, to nemůžu, hej, nemůžu takto vsázet, protože já bych byl na tom strašně závislý. No až dávaj, to je jejich věc, nemoje. Není dobrý nápad, ale každý si dělá, co chce. Jsi gambler? No, nasazení. Budu gambler, no. Já fakt na tohle nemůžu, já už nevsadím ani korunu. Budu za to jet, goja, nebo takhle, to ne, nebo já nevím. Fakt, a, bože, a zítra přijde soutěž a bude dávat 10, 20, 30, 40, 50. Ne. A jo. Já fakt ne, pokud, já prostě když nevyhraju, tak už nikdy nebudu, v životě nebudu sázet. Takže já už nemůžu sázet, počkej ještě. Budeš chytat ty cihličky na automat, viď? 40, ještě dáme 56, tak tak, ale teďka od této doby už fakt nedám ani kačku, jo? Od této doby fakt už nic nezaplatím. V tu neděli se sází ještě jako hodně, takže to pak narůstá víc, ta částka. Ne, já už fakt vsázet nebudu. Fakt já se teďka je... uletíš těla z Ventura, když tak. Dobře, ale ať už stoupne jakkoliv ta částka, tak už fakt sázet nebudu. Počkej, ještě jaké číslo jsem nedal. 26 by se mohli, no to je dobrý. Tak dobrý, super, vaše bankovní. Počkej, ale to ještě to zase něco vyššího by to chtělo, ať fakt jako někdo 64 ještě mám. Bez vat, takže super. Jedeme dál. Víš, že poznám na tom, jak ta částka roste, že tam fakt sázíš. Jak to můžeš poznat? No protože ta částka vždycky zroste o 50 tisíc, když sadíš. A prostě to tam sadí vždycky někdo jiný, počkej, asi ještě. Jo. To je čistě náhoda. Ne, počkej, ještě tady máme, no já bych mohl tak jako, ono, dáme ještě 52, to by mohlo být. Tak, dobrý. To by to tam ještě mohli nějakým způsobem, ale teďka už fakt od této doby už 100%, jestli dám korunu, tak, nebo jestli dám ještě prostě poslední číslo, tak klidně můžete, já nevím, mě lištit někde, až mě uvidíte, jo, ale já už fakt teďka sázet nebudu, protože já už jsem teďka prosázal snad půl mega, takže já už fakt teďka, ale já jsem ještě zapomněla číslo, 1,49 bývá, dobré. Tak, dobrý. Tak, ale už fakt dost, už stačilo. Já si hodím třeba stovky, dvě stovky a víc, ne? Gambler. Já si normální, já gambler. Já chodím jenom na automaty jednou za 2 dny. Takže jsi teďka prosázel půl mega? Cože? Půl mega? No, vychází to tak, ne? Doufám, že si ty 3000 jsi užil a... Jo takhle, takhle, takže ty jsi mě schválně, jak jsem připomněl ty 3000, že si to jdu hodit do banky, tak ty jsi ještě no. takové, kolik může mě ten kilátor naučit, no, ten by to mohl nějakým způsobem a hned tě napadlo, že bych mohl dát do soutěže, vsázet. Takže za to vlastně... Soutěžíš se o 58 milionů 700 tisíc. Ty Atomasy, probíhá soutěž, já vím, že to tam psané, ale no. dívej se,
Ano. Pokud to nevyhraju. Musíš matematicky. Mm. Ty, já ti dám takovou matematiku, až se ti z toho šťukne. Děje se, já z matematiky jsem na tom nejhůř, no. Co může být, takže v klidku. Jo. Jako vím, že 1 plus 1 je 3, ale jako jo. To je jenom ano. Tak na dobře. Začátek. Tak já už jsem u toho Las Venturas, tady u toho. To je v klidu, on ještě totiž nikdo nedokázal, že 1 plus 1 jsou 2, takže si klidně můžeš myslet, že to jsou 3, je to pohodě. Počkej, bavíme se teďka o matice, který vymyslel nějaký idiot, anebo matice, ne. Kterou jsem vymyslel já. Ne, ale já to myslím jako 100% vážně, teďka jsem to myslel, že ještě nikdo nedokázal, že 1 plus 1 jsou 2, takže si klidně můžeš myslet, že to jsou 3. Ne, já se to nemyslím, já to klidně dokážu. Jo. Pojď sem, já ti to dokážu. Jedu. Já ti to chci dokázat, jo, že 1 plus, vlastně 1 plus 1 je 3. Dobře. Jdeme dokazovat, jo.